What's up lidi, já jsem Herix a vítám vás u dnešního videa. Dneska si řekneme a ukážeme, jak postavit plně fungující výtah v Minecraftu s modem jménem Crate. Ale co je to vlastně ten Crate? Crate je mod, který nabízí řadu nástrojů a bloků pro automatizaci budov, dekorací a estetickou automatizací. Také můžete vytvářet vychytávky a procesy pomocí rotačních výkonů. Tento mod má dobrou optimalizaci FPS, takže jej lze hrát téměř na každém počítači. Takže právě jsem se přesunul na Flatworld a zde vám ukážu, jak si to následně postavit. Zde jsem si připravil čestku, ve které jsou všechny potřebné itemy. Mimochodem, tyhle 4 věci jsou libovolný, nemusí být přímo červený a modrý. Jako první tady máme Redstone Link, který funguje něco jako Bluetooth Redstone. Redstone Link se craftí takhle. A pokud byste nevěděli, jak se craftí brass casing, tak stačí vzít dřevo, jakoukoliv sekeru, opracovat, vzít brass ingot a kliknout na to pravým. Jako další tady máme velké ozdobené kolo, který se craftí takhle nebo takhle. Jako další tady máme Redstone Contact. Redstone Contact nám bude sloužit k tomu, aby se nám někde ten výtah nezaseknul, protože si budeme v něm nastavovat, kde ten výtah má zastavit. A Redstone Contact se craftí takhle. Elevator pulley nám bude sloužit k tomu, aby ten výtah vytáhl z bodu A do bodu B. Poté budeme potřebovat super glue, který nám bude sloužit k tomu, aby jsme ten celý výtah přilepili a hýbal se zároveň. Potom budeme potřebovat shaft, který se craftí takhle. Rotation Speed Controller je věc, která nám bude umožňovat, aby se ten výtah pohyboval rychle. A ten se craftí takhle. Poté budeme potřebovat velké vodní kolo, které bude dávat energii, aby se ten celý výtah hýbal. Tak a jako s prvním, s čím začneme, tak je, že si nadizajnujeme náš výtah. Tak a takhle bude vypadat můj výtah. Já vím, je úžasný. Ne. Tak a jako první vytěžíme takhle 3 bloky ze zadní strany výtahu a vezmeme si Redstone Contact, který položíme takhle a takhle. A vidíte, že se nám to rozsvítilo. Poté si vezmeme Contraption Controls a položíme si ho zde. Nyní se vrhneme na samotný výtah. Takže já si vezmu nějaký random blok a postavím se nějaký bloky nahoru. Zde si udělám plošinku, kde budu chtít vystupovat a nastupovat do výtahu. No a tady se vystavíme dalších pár bloků. Položíme elevator pulley tak, aby byl přímo ve středu. Ne ve středu, ale ve středu. Tak a teď se vrhneme na samostatnou konstrukci celého výtahu. Tak teď si vezmu šafty a položím je takhle. Je jedno kolik, bude to fungovat stejně, podle toho, jak vám to bude nejlépe vyhovovat. Poté si uděláme takhle bloky 2 dolů a zde položíme Rotation Speed Controller. Samozřejmě, aby byl na správnou stranu, že? Takže takhle by měl nějak být. Vezmeme Large Cogwheel. A najednou je to napojený. Tady změníme rychlost otáček na 256. Poté tady tyhle bloky už můžeme zničit. A vezmeme znova šafty, který napojíme do Rotation Speed Controlleru. Zase si jich dejte tolik, kolik vám to bude vyhovovat. No a teď se vrhneme na samostatný přívod energie. Tudíž vezmeme Large Water Wheel a dáme jich sem tak 2krát. Tak, ale na vodní kolo potřebujeme vodu. No jenže nechceme, aby nám vytekla všude kolem. Tudíž si obestavíme nějakýma blokama. Já to obestavím nějak jednoduše, protože v jednoduchosti je krása, že ano. Tak, už to skoro máme. Tak a jak to máme obestavený, tak stačí přidat jenom vodu. Tak, po případě přidejte vodu jenom na tenhle jeden blok, aby se vám to druhé vodní kolo nějak nerozbilo. No a jak vidíte, tak
tak se to začalo točit. Tak a jako další uděláme to, že si ten celý výtah slepíme. Takže jdeme z jednoho horního bloku do druhého dolního bloku. Tak a máme to celé. Tak a poté stačí kliknout na elevátor pulí pravým a propojí se nám to. Tohle mě neskutečně vytáčí. No a teď si půjdeme nastavit, kde ty patra budou. Na to budeme potřebovat redstone kontakt. A jak vidíte, tak z redstone kontaktu se stal elevátor kontakt. Což je super a tak to má být. Poté se koukneme, kde přesně nahoru máme vyjet. Tak, aby nám to směřovalo stejně. Já si takhle postavím bloky, zde to vytěžím, dám sem redstone kontakt. A jak vidíte, tak se nám to rovnou změnilo na elevátor kontakt. Poté si tyhle bloky můžeme zničit, totéž i tyhle. A teď už to máme skoro hotové. Zde si takhle položíme bloky a k tomu redstone link a 2 dřeva a tlačítka. Pro představu vám ukážu, jak vlastně ten redstone link funguje. Funguje to tak, když položíte ten redstone link a dáte k němu třeba redstone lampu a do ní dáte 2 stejné itemy. Zde položíte další, kromě toho ale páčku a dáte sem stejné itemy, jako jsou tady. Poté stačí Shift a kliknout pravým a aktivuje se vám to. Pak už přijdete jenom k páčce, zmáčknete a svítí. Takže zde položíme 2 redstone linky a zepředu 2 tlačítka. Zde si dáme další a jelikož je to přízemí a u přízemí máme modré tlačítko, tak sem dáme modré dřevo. No a zde nahoře je první patro, takže sem dáme červené dřevo, stejně jako tam. Totéž uděláme na téhle straně. Tak a jak jsem vám ukazoval, tak stačí zmáčknout Shift a pravý a zaktivuje se to. Totéž uděláme tady nahoře. Jo, málem jsem zapomněl, že tyhle stejné tlačítka musíte postavit jak dole, tak nahoře, abyste se někdy dostali z tohohle patra dolů. Tak a teď jdeme zjistit, jestli náš výtah funguje. Tak a teď stačí stisknout tohle tlačítko, jestli to vůbec funguje. Takže já si nastoupím a zmáčknu to. 3, 2, 1. Teď. A jedeme nahoru, tudíž můžu jet i dolů. A jsme dole. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a follow na všechny moje sociální sítě. Čus.